Hlavní město Praha nadále pomáhá těm nejpotřebnějším. V Hornoblínské ulici vlastní a provozuje bytový dům, kde se nachází 115 bytů se zvláštním určením. Tyto byty jsou většinou bezbariérové. Nájemníci ale několik let usilují o to, aby tam byla zřízena noční terénní pečovatelská služba. V domě bydlí v jednotlivých bytech lidé se zdravotním postižením, kteří jsou odkázáni na invalidní vozík a na pomoc druhých. Protože leckdy bydlí sami a opravdu tam jeden pán třeba potřebuje jednou za noc jenom pomoc otočením, nebo nedej bože, když někdo upadne, tak se dovolávají sousedům a tak dále. Praha dlouho hledala cestu, jak najít způsob pro individuální dotaci, která by mohla pomoci. Důležité také bylo najít vhodný subjekt, který by danou službu provozoval. Konečně jsme se domluvili s Prosazem a vlastně, aby naši nájemníci, ty lidé, kteří potřebují tu pomoc, měli tu noční službu, tak se jedná o dotaci ve výši 2 miliony 400 tisíc korun. Já předpokládám, že to bude každoroční dotace, protože tam nám, jak se říká, ty nájemníci stárnou a opravdu tu péči potřebují každým dnem víc a víc. Nájemníci o tuto službu přitom usilovali posledních 5 let, jejich přání ale bylo vyslyšeno až nyní. Finanční prostředky jsou určeny na pokrytí provozních nákladů noční služby od 1. ledna 2024 do 31. prosince 2024. Ondřej Švec, Televize Praha.